jsem byl překvapený, že v programu pak mám hodinu na to. Původně ten můj příspěvek, když jsem ho přihlašoval, chtěl jsem ukázat rozdíly, které v tom softwaru přibyly proti verzi, kterou jsem ukazoval naposledy na konferenci. Mám tady, trošku riskuji, mám tady teda beta verzi SIPSu 3.0, ale snad nedojde k nějakým závažným nedostatkům. Jak jsem teda vyrozuměl, možná by bylo dobré ten SIPS, jako nechci tady znovu pouštět prezentaci, kterou jsem ukazoval na konferenci, ale přece jenom aspoň ho trochu představit, je tu několik lidí, kteří jako ten příspěvek neslyšeli, takže možná bych to udělal jakoby přehledně od začátku a ukázal některé postupy, které se používají. Já jsem teda si pustil tady předpočítání nějakého obrázku dřív, abychom tady pak 10 minut nezírali na postupující toolbar, takže tady mám puštěnou jednu instanci, která teda počítá červenou barvu jednoho pozorování. Jak se to dopočítá, tak pak už by to mělo probíhat rychleji, ale jenom na ukázku, ono to moc rychleji nejde. Já jsem to ukazoval i na konferenci. Vlastně SIPS využívá pro tady, je kompletně paralelizován, a když budete mít 16-jádrový Xeon, tak využije všech 16 jader na to. A skutečně ten čas se prakticky lineárně závisí na počtu jader, že? To znamená, na 4 jádře vám to udělá za polovinu toho času jako na 2 jádře. Bohužel tohle je jakoby taková kombinace notebooku a tabletu, takže je to nějaký ultramobilní procesor, ten výkon není až jako optimální. To je jenom na vysvětlenou, proč jsem vlastně tady už 5 minut nebo předtím pustil abych si předpočítal nějaká data. Nicméně já se teda s dovolením posadím, budu teďka více možná ukazovat, pustím si druhou instanci SIPSu a řeknu některé obecnější principy, přímo budu ukazovat, nebudu tady pouštět žádnou prezentaci. Především SIPS původně vznikl jako software, kdy bylo potřeba vizualizovat data, která přitečou z kamery, že? To znamená, původní funkce SIPSu je ovládání kamer, čtení a zobrazování snímků z kamery. Takže SIPS je organizován takovým způsobem, že má nějaká rozhraní na ovladače a dovede ovládat hardware. Takže tím hardwarem může být ku příkladu kamera, kterou lze vybírat, žádnou tady teď nemám připojenou, a dovede řídit expozice, dovede budovat série expozic, to znamená, já mohu ku příkladu vytvořit subsérii expozic a v jejím rámci dělat třeba expozici s jedním filtrem, s druhým filtrem, to všechno je možné opakovat, série je možná pouštět, dané snímky pak volím, jestli je otevírám, ukládám, jestli je ukládám do souboru, jak se bude konstruovat to jméno toho souboru, a vždycky je tam možnost třeba přehrát nějaký zvuk, když se skončí expozice a podobně. Nastavení podrámce, binningu a podobně, nějaká podpora ostření, podpora chlazení a informace o kameře. Tahle ta záložka slouží k nějaké funkci, kterou jsem teda u jiného softwaru ještě nezaznamenal, třeba Reinholdovi se to hrozně líbí. Je to jako mezisnímková pointace, kdy při snímání musíte mít montáž, která jednu expozici zvládne bez pointace, že? Ale žádná montáž na světě, třeba výpočet refrakce, není tak přesný, vždycky se může měnit, takže i když dělám jednu expozici za druhou a nepointuju mezi expozicemi, protože montáž je dost kvalitní, přesto mi pole během noci driftuje. Tady tenhle mechanismus zajistí, že vždycky se udělá plate solving mezi každým přečteným snímkem a montáž se mezi snímky kousek vrátí, takže potom během celé noci ty hvězdy sedí skutečně na pixel. Nechci tady do těchto technických detailů moc zacházet. Samozřejmě je tam podpora pro guiding kamery, je tam podpora pro kontextové kamery,
nějaká ta třetí kamera, která by někde byla, kompletní podpora pro kalibrace, pro dárky, flety a podobně, nějaké matematické operace, které mi umožní dělat nějaké mediány setů, nějaké sčítání, odčítání obrázků a podobně. Nějaké transformace nových obrazů, takže při čtení obrazu si vždycky mohu zvolit, jestli ho chci například přerotovat do 180 stupňů, mohu ho softbinovat, mohu ho naopak resamplovat, zvětšovat a podobně. Totéž lze dělat i offline s obrázkem, pak je tam podpora pro blink komparátor, sčítání obrazu a tak dále. Takže ta množina nástrojů samozřejmě obsahuje i nějaké třeba kontrolu hvězdáren, případně rozhraní na dalekohled, která poskytuje jakoby ovládání, možnost třeba vytvářet si vlastních nějakých malých katalogů, takže já mám třeba katalog, který jsem bombasticky nazval GCVS a mám tam své pole, které teda pozoruju, pak teda jenom vyberu, teď pozoruju jednu MRA, druhou MRA, dám go to a dalekohled mi najede, aniž bych musel někde nějaké souřadnice. To je nějaký texták, který si každý může editovat podle svých potřeb. Napojení na GPSku pro synchronizaci času, když třeba nemám internetové spojení, tak si mohu synchronizovat PCčkový čas, pokud se od GPS času liší o nějaký threshold, abych teda nemusel mít pak nějaké problémy. To byla řada nástrojů SIPSu. SIPS pracuje s nějakými snímky. Obecně, když načtu snímek, mohu ho v případě, že je tedy maximalizovaný, pak mohu ho skládat do nějakých záložek. Tohle jsou raw data teda z mojeho dalekohledu. Mohu libovolně zoomovat, dívat se na něj. Tohle je zrovna raw data z IC1396, takže určitě bych ho mohl vyškálovat tak, že tady ten sloní chobot je vidět. To je teda jediná 200 sekundová expozice v červeném filtru teda, že? Je samozřejmě možné pracovat se snímky v jednotlivých oknech, mohu si je tajlovat, srovnávat, jak jsem říkal, dělat s nimi jakoby rozličné operace. Já teď mám zaplou negativní paletu, ale samozřejmě existuje klasická černobílá paleta, existuje tam dokonce kompletní třeba falešné barvy, takže mohu se dívat ve falešných barvách. Tu paletu zase je možné definovat, jak chci nastavovat gamu. Takže toto jsou všechno věci, které s tím lze dělat. Ta SIPS dovede nebo zavádí koncept množiny obrazů. To je opět koncept, který je vlastně naprosto, aspoň v mých očích, intuitivní. Existuje možnost definovat množinu obrazů a do každý obraz se v SIPSu vyskytuje pouze jednou v paměti. Může být v principu, může být buď zobrazen v nějakém okně, ať už to má podobu jednotlivých oken nebo těch přepínaných panelů, a může být taky součástí libovolného množství množin. Takže já třeba do téhle množiny mohu přidat všechny už otevřené obrazy. Teď ty obrazy mám v téhleté množině. Pokud je zavřu, pořád mi přežívají v množině. Pouze tady je teda prázdná ikona, když na něho kliknu, on se mi zase otevře. Takže každý tenhle ten... Tady to, na co se včera kolega ptal, kdyby se to zpracování dalo do ramky, jestli by to nebylo rychlejší, takže tohle je ten koncept, který SIPS podporuje, vlastně, že mohou být obrazy čistě v rámce. Samozřejmě pak lze dělat takové věci, že ku příkladu všechny obrazy v dané množině nějakým způsobem transformuji a mohu úplně všechny obrazy uložit, mohu je uložit zase na jiné místo do specifikovaných adresářů, mohu nějak zkonstruovat jméno, připojit třeba datum, čas nebo pořízený filtr nebo podobně, a mohu je exportovat nejenom teda do FITS, ale i do nějakých jakoby běžně dostupných formátů. Takže
kdybych měl ukázat nějaký princip práce, já si třeba do té množiny otevřu, tady ta řada není postupná, protože se střídají filtry, že? Takže červená je nula, jednička byla zelená, tak tady to je navíc, že dvojka byla červená, trojka, čtvrka byla zelená, modrá, pětka je zase červená. Takže kdybych chtěl ku příkladu skalibrovat nějaké obrazy, přičtu obrazy do množiny, otevřu si kalibrační soubory. To jsem chtěl. Otevřu si flat a dark. Jestli si je otevřu na plochu nebo do pozadí, je lhostejné. Takže tohle je nějaký můj flat field. Tohle je nějaký dark frame. A kalibraci provedu tak, že otevřu druhou množinu, každou množinu si mohu nazvat, to znamená, já si mohu nazvat třeba, že to bude, ježišmarja, se omlouvám, hrubka anglická. Může se ta množina jmenovat třeba calibrated, v okamžiku, kdy tedy otevřu nástroj kalibrace a řeknu, že budu chtít odečíst tenhle dark frame, tenhle ten flat a co dále budu chtít udělat. Mohu ty kalibrované obrazy otevřít, mohu je uložit zase pod nějakým adresářem, jménem a podobně, případně řeknu, že je chci přihodit do množiny calibrated a že chci skalibrovat jeden snímek nebo celou množinu, otevře se kalibrace, je to hotové, tady mám kalibrované snímky. Mohu teda kalibrační snímky zavřít, když si otevřu RAW data a kalibrovaná data a zobrazím si je. Já už tuhle množinu zavřu, nebudu to pro tu demonstraci potřebovat, abych tady viděl. Takže tady vidím, jak vypadají. Je vidět, že ta kalibrace, ten flat taky skalibruje, odstraní třeba gradienty. Toto je RAW snímek, tohle je kalibrovaný snímek. Že tam, jako nějaký gradient tam zůstal, ale to je zase nějaká, jestli něco svítilo nebo podobně. Podmínky nejsou ideální. Takže to byly základní principy práce v SIPSu. Já vzhledem k času už nebudu dále se těmi základním principům věnovat a podívám se jenom na tu druhou instanci SIPSu, kde mi mezi tím doběhlo zpracování vyhledání hvězd v nějaké množině. Takže teď tady mám nějakou ta data, která byla předtím, tady teďka mám. Je tam, je to teda jedna zpracovaná noc a ukáže, jakým způsobem jde ta fotometrie používat. Takže ještě bych se možná měl zmínit, tak jak jsem uvažoval nebo říkal o tom konceptu, tady mám skalibrovaná data, která jsem si skalibroval, je to jenom teda 38 snímků, 4 kila na 4 kila. Tak, jak existuje možnost definovat libovolné množiny, řada nástrojů má v sobě nějakou implicitní množinu obrazů. Takže pokud ku příkladu bych chtěl vytvořit výsledný snímek, jakoby součet, využijí nástroj kombinace monochromních snímků, která v sobě má nějakou množinu obrazů, stejně tak nástroj fotometrie v sobě má nějakou množinu obrazů. Takže začínal jsem tím, že jsem prostě přidal snímky do té množiny obrazů té fotometrie. V rámci té zpracování fotometrických dat je možné udělat za prvé vyhledat hvězdy, což je tady tahleta řada nástrojů. To vyhledání hvězd se řídí několika parametry, konkrétně jenom nějakou aperturou, ve které se ta hvězda vyhledává, nějakým limitem násobku směrodatných odchylek a počtem sousedních pixelů na to, aby hvězda splnila to hvězdné kritérium. To znamená, jestliže nějaká hvězda je určitý počet směrodatných odchylek nad
průměrem dané clonky je považována za pixel, jestliže daný pixel je určitý počet směrodatých odchylek nad průměrem clonky, je považován za hvězdný jen za té podmínky, že v tomhle případě tři další pixely splňují stejné kritérium. Že? Takže jestliže bude nějaký hot pixel nebo podobně, tak to není považováno za pixel hvězdy. Tady ta apertura, není to tak, jak je to v těch algoritmech toho DALFOTu, kde zadávám FVHM, žádné FVHM se zde nezadává, je to prostě velká, ta apertura by měla být tak velká, aby se do ní vešly všechny, každá hvězda v tom poli, ale neznamená to, že menší hvězdy se vynechají, že, což vlastně u velkých polí je extrémně důležité, protože pokud se podíváme pokud se do toho pole podíváme, tak průměr jednotlivých hvězd se zásadně liší, že to znamená, že máme hvězdy, které mají průměr 1780, 1820, prostě desítky pixelů a máme pak hvězdy, které se skutečně vejdou do dvou pixelů, že? Takže toto je potíž. Když se v default stavu je ten nástroj, nezobrazuje ty nalezené hvězdy, ale tímhle toolem je možné zobrazit vlastně kolečka kolem každé nalezené hvězdy, takže toto je nějaká ta apertura a každé to kolečko ukazuje každou nalezenou hvězdu v poli. Zrovna v tomhle případě je nalezeno teda v poli 30 553 jednotlivých hvězd podle daných kritérií. A to hledání hvězd je spojeno s dvěma následujícími kroky, a to je jakoby srovnání snímků a výpočet astrometrie. Ta logika je taková, není nějak asi intuitivní, musí se někde přečíst manuálu nebo říct, nejsem si jistý, jestli intuitivně vůbec je možné ji vytvořit. Jedná se o to, že pokud nejsou v jednotlivých snímcích nalezeny hvězdy, to znamená tady u těch snímků není v tomhletom řádku toto zelené kolečko s šipkami, pak ať už zvolím sesazení anebo výpočet astrometrie, tak se hvězdy naleznou. Ta logika je taková, že pokud změním parametry hledání snímku a znovu zvolím sesazení astrometrie, ty hvězdy se nebudou hledat znovu. Ten systém ví, že už jsou nalezeny a použije tu množinu nalezených hvězd v každém snímku, která je tam k dispozici. Pokud chci hvězdy znovu nalézt, pak na to je tady explicitní hledání hvězd s tím, že tady to N-ko znamená najít hvězdy ve všech snímcích a tady ta jednička znamená najít zkušebně hvězdy jen v prvním snímku, abych si mohl vyzkoušet, jak ty moje parametry chodí a nemusel procházet celý snímek. Takže pokud chci znovu prohledat nalézt všechny hvězdy ve všech snímcích, musím znovu použít těchto nástrojů, jinak je vůbec nepoužívám, jinak rovnou volím sesazení hvězd a volím astrometrii. Takže typicky načtu hvězdy a zvolím sesazení hvězd a oni se mě prostě najdou a sesadí. Ano? Tam, když chci z toho prvního snímku, nedá se říct, že třeba z 50. nebo to, ta možnost jako vyzkoušet to na jednom snímku musí být vždycky ten snímek první? Je to tady naprogramované tak, že ne, tak zrovna toto je z vybraného. Jo? Takže když vyberu jiný snímek, tak toto je z vybraného snímku. Jenom z jednoho vybraného snímku. Jako faktem je, že ty parametry by měly být nastaveny tak, aby chodili vždycky na všech snímcích a zrovna ten SIPS nemá to, nevím, jak je to v novějších verzích Munivinu, používám zkušenosti z těch starších, ale tam byly výtky, že nějaký snímek byl zvolen za referenční a pokud nějaká hvězda nebyla na tom referenčním snímku, tak nebyla nalezena. Sám jsem s tím měl těžké problémy, že jsem za referenční snímek zvolil snímek, kde jedna z 50 proměnek nějakých slabých hnit byla v minimu a ona na tom snímku nebyla a přestože by mě chybělo pět snímků kolem minima, jinak bych měl krásnou křivku, tak jsem prostě data nezískal, protože na referenčním snímku hvězda nebyla. V SIPSu nic takové, no ono ten referenční, něco jako referenční snímek se musí vyskytnout, ale v principu se říct, že jakoby referenční snímek není, že každý snímek může být považován za jakoby referenční. A až zvolím hvězdu na jakýmkoliv snímku, vždycky se to z daného snímku pokusí dohledat ve všech dopředu, ve všech dozadu.
Takže to bylo vyhledání hvězd. To vyhledání hvězd úspěšně proběhlo a v jednotlivých polích je nalezeno kolem těch 30, tady 29, 30 tisíc hvězd zrovna v tomhletom poli. Pokud budu chtít pracovat pouze tím způsobem, že si označím nějakou proměnou a srovnávací hvězdu, tak jako jsem třeba pracoval v Univinu, pak jediné, co potřebuju, je dále spočítat fotometrii. A zase pro fotometrii je tu nějakých předdefinovaných 10 apertur, Univin má 12, já jsem přemýšlel, proč je to 12, když jsem se díval do Dalfotu, tak jsem zjistil, že Dalfot má taky 12, a tak prostě je tam 12 apertur. Já ale jsem zvolil 10, protože to stačí vyjádřit jednociferným číslem 0 až 9 a hodilo se to. SIPS dále počítá, mimo teda předdefinované apertury, které si každý asi nastaví jednou podle svého typu snímků, SIPS počítá nějakou automatickou aperturu. Ta automatická apertura se počítá takovým způsobem, že ten software vyrazí od centroidu každé hvězdy na čtyři strany a dívá se, až nalezne pixel, který je na nějaké hodnotě násobku pozadí. Tohle je tenhle ten parametr, že kolikati násobek pozadí je ještě považováno za pixel. Pak ten poloměr spočítá vlastně dva průměry, že? A bere ten největší jakoby nějakou aperturu hvězdy. Samozřejmě, že fotometrická řada, která by udělala jinou aperturu na každém snímku, je to trávník, že? To není řada. Ta apertura musí být v celé řadě identická, takže SIPS pak pro každou hvězdu projde všechny snímky a zjistí z nich jednotlivé apertury. Jeden extrém zahodí pro případ, že někde do hvězdy třeba jde kosmík a ta apertura tam vyjde velká. A pak vezme tu největší aperturu, protože typicky třeba sink mi hvězdy rozmazává, jak jde pole k horizontu, tak se mi průměr hvězd zvětšuje a nemohu si dovolit, aby mě vytekly z apertury. Takže bere jakoby tu největší aperturu z celé řady. Ano. Co když je teda blízko nějaká další hvězda? Třeba jak tam máš pod tou jasnou hvězdou, tam takovou dvojici? To je ta automatická, jak to za chvilku ukáži, ta automatická apertura samozřejmě může selhat a často selhává u blízkých hvězd, takže proto existuje vždycky možnost definovat, proto jsou tam ty přednastavené apertury, že? V hustých polích ta automatická apertura často selže, protože to by možná muselo se nějaký PSF model, aby prostě to tam zatím není, že? Takže ten problém na Univin má stejný, protože tam dáš pevný apertura a ztrátíš ty snímky. Obecně těsné dvojhvězdy jsou prostě problém, že? A mám jako několik opravdu hvězd, které mi splývají, u nich se splývají a přestanou ale dobře měřit, ale musím si tu aperturu jakoby nalákat na ně ručně. Pak je definice pozadí, pak existuje něco jako keep out frame, každá kamera, Jakub to včera ukazoval tím ořezáním nějakých těch 50 pixelů, každá kamera má z kraje nějaké problémy, takže zpravidla první řádek nebývá úplně kvalitní. Tady to třeba moc vidět není, ale je zde možnost definovat, kolik pixelů okraju se má považovat za vadný. Že? To znamená, že jakmile tam je apertura, třeba když se počítá background ring a zasahuje do pozadí, tak se odřízne tolik pixelů od kraje snímku. Když tam zasahuje apertura hvězdy, tak se celá hvězda prostě nebere, že zasahuje. A pak existuje, SIPS používá něco, co se jmenuje star mask, protože SIPS ví o všech hvězdách v poli a on si vytvoří nějakou masku, nějaký jakoby vrstvu nad každým snímkem a v rámci té vrstvy nad každým snímkem si kolem každé hvězdy nakreslí kolečko, ne tady to zelené, to je nějaký definovaný průměr, ale nakreslí si kolečko o průměru té automatické apertury a používá se to třeba pro výpočet statistiky pozadí a podobně. To znamená, že velice často vyjde ten background ring třeba v background ringu je 5 hvězd, že
Takže neberou se pixely, které patří do té hvězdy. S tím, že ta maska ale se iteruje, že? Protože já najednou to nelze udělat najednou. Já mám nějaké centroidy hvězd a když spočítám jejich statistiku, tak vlastně v té první iteraci počítám do těch background ringů vlastně i hvězdy, které tam nemají co dělat, že až v té první statistice se vyiterují. Takže 2 až 3 iterace té výpočty toho pozadí se používají k tomu, aby se dostatečně eliminovalo tyhle hvězdy. Sims dále umí jednu věc důležitou a umí pracovat s aperturami nezávisle na proměnou a srovnávací hvězdu, ale já teda udělám tu věc, že spočítám fotometrii. To znamená, výpočet fotometrie začne tím, že SIPS začne vytvářet tu masku hvězd, aby věděl, kde vlastně data jsou neplatná, neboť náleží nějaké hvězdě. Spočítá si ty automatické apertury, takže teď to dělá nějak 30x 30 tisíc pro hvězdy, no a pak teda spočítá vlastní fotometrii pro tohleto pole. Takže to je relativně rychlá věc, to probíhá poměrně rychle. Takže v daném okamžiku, kdy tohle to doběhne, tak už mohu pracovat se snímkem tak, jak jsem zvyklý, mohu vyhledávat proměnné, označovat proměnné. Já si jenom teda u nějakého snímku, přece jen mě se lépe pracuje s tou negativní paletou, takže já si překlopím ty barvy do negativní palety. No a pak tu jsou všechny věci, které mohu dělat, to znamená, mohu si zvolit nějakou srovnávací hvězdu, mohu si třeba nechat zobrazit, takže SIPS mi tady zobrazuje neustále ten background ring a už danou zvolenou aperturu, mohu si nechat vyhledat všechny proměnné. Když se podívám, označím si proměnou, tady ta hvězda asi nějak cestovala, je blízko u kraje, tohle bude asi nějaká proměnka. Takže tady zrovna v tomhle případě ty automatické apertury jakoby docela fungují. Takže tohle je typický příklad, že tady prostě ten algoritmus má problém, kde mi nějak hvězdy vypadávají. V té světelné křivce mám možnost kdykoliv kliknout na jakýkoliv obrázek a on mi tu hvězdu vystředí. Takže tady vidíte, že tahle ta hodnota je ústřelná, protože v tomhle případě si vzal jenom tuhle hvězdu. V tomhle případě bral do té apertury tuhle hvězdu. Takže to je typický příklad, kdy ta automatická apertura selhala. Vidíte, že mě zmizel ten graf, protože zase tady ten graf jde udělat pro libovolný snímek, že jakmile přejdu na jiný snímek, automaticky mě zmizí. Takže tohle to jsou nějaké hvězdy v poli a tady kolik toho leze do té apertury jde vidět, že? Takže většina tady těchto hvězd jsou falešné poplachy, tohle je úplně typický příklad, kdy mě apertura selže. Takže co udělám v tomhle případě? Za prvé vypnu si společnou aperturu pro srovnávací a proměnou hvězdu a omezím si aperturu proměnné hvězdy a mohu ji nějakým způsobem měřit s rozptylem 50 mmagnitud, i když ta automatická apertura by v tomhle případě selhala. Když zapnu automatickou, tak on mě ji natáhne jakoby naprosto nereálně. Tady vidím, že toto je nějaký typický problém a už vidím, co to je za problém. Že? Jo, to znamená, tady mi do té hvězdy vletěla družice. Ta osobně si s těmihle problémy setkám strašně často, proto vlastně ta interaktivita je v tom softwaru zabudovaná jako od počátku, že? Protože kosmíky, družice, to je jakoby hrozný mor. SIPS má jednu vlastnost, která je strašně nebezpečná, prostě když se mi nějaký snímek nelíbí, tak já ho prostě double klikem vyhodím z řady. Tím pádem ho jen vyháknu tady, že? Mohu tam kdykoliv přidat, kdykoliv ho mohu dodělat, ale jakmile ho vyhodím z řady, tak prostě už mám ostatní data, protože na jiných snímcích je ta hvězda jakoby bezproblémová.
Takže jestliže udělám tady tenhle procesing, pak jediným nástrojem mohu data pojmenovat tu hvězdu, jak vypadá, a najednou se mi uloží snímek, buď si ho pojmenuju separátně, nebo použiji stejné jméno, řeknu si, jak ho chci nazoomovat a v jakém formátu ho chci uložit, jestli přepisovat existující soubory, a na jeden klik mám uložený protokol. Zase je to motivováno tím, že když ukládám jednu hvězdu, tak si to vychutnám, že uložím křivku save as, vyberu obrázek, vyberu JPEG, vyberu jedna polovina, uložím a mám pohodu, že nahraju to do Brna. Když to dělám 100krát, tak už mi z toho miglo, když dávám ano JPEG, ano 1:2, ano save, jo. Takže tohle to se dělá vlastně na jednu jedinou, jeden komand. Takže z tohohle hlediska takhle funguje SIPS, dá se říct, srovnatelně, jenom, jak jsem říkal, s určitou interaktivitou, že vždycky mám k dispozici, tady mám strašně malý monitor, vždycky mám k dispozici tabulku, kde mám úplně všechny hvězdy, a mám zde úplně jednak, v té tabulce je souřadnice hvězdy na snímku v pixelech, to není jakoby ještě flux, to je takové interní astrometrické ADU, že? To je ten první astrometrický odhad ADU, kdy ještě není přesně apertura, ale je to ADU těch pixelů, které splňují to hvězdné kritérium. Jo? Takže tam to není korektní fotometrická apertura, z toho fotometrie nejde dělat, ale je to údaj, podle kterého SIPS ty hvězdy řadí v té svojí tabulce. Když teda dojedu, jo, to znamená, že pak samozřejmě ta interaktivita je udělaná takovým způsobem, že kdykoliv kliknu na bod křivky, zobrazí se mi odpovídající obrázek. Kdykoliv kliknu na obrázek, adekvátně se mi vybere. Kdykoliv kliknu na hvězdu, hvězda se mi automaticky najde v tabulce. Kdykoliv kliknu do tabulky, hvězda se mi automaticky označí. Když řeknu, že budu označovat srovnávací hvězdy, tak se mi daná hvězda označí jako srovnávací. Když řeknu, že budu označovat proměnné hvězdy, tak se mi daná hvězda bude označovat jako proměnná. Takže v tomhletom případě já jsem označil jako srovnávací hvězdu hvězdu, která bude nejspíš někde v saturaci, takže to asi nebude vhodná srovnávací hvězda. Takže to je, tady samozřejmě jsou nějaké nástroje, že mohu všechny hvězdy vyhodit z křivky, přihodit tam některé hvězdy, mohu vybrat první, poslední snímek a podobně. A to, co jsem neukázal, když zvolím nějakou hvězdu jako srovnávací a nechám si od ní vykreslit ten graf, jo ne, teď já měním srovnávací hvězdu. Takže označím nějakou hvězdu srovnávací, pak třeba mohu se tím grafem pohybovat po té odchylce od jedné hvězdy ke druhé, mohu klesat dolů a vyhledávat jednotlivé proměnky. Řada třeba tady jsou, jo, toto je problém, na něj jsme narazili předtím. Tohle je problém, že automatická apertura selže. Takže ten systém i teď bude, co je na téhle, to je špatný, jo, tady je zrovna ta družice. Takže teď ten systém běží po směrodatné odchylce a ukazuje mi, a vidím, tady je krásná proměnka, a tohle je zase jako problém dvojhvězda, tady toto je proměnka, dvojhvězda, tohle je jenom nějaká slabá hvězda, že? Toto je taky nějaká dvojhvězda, nebo teda vizuální dvojhvězdy, takže tam vlastně selhává ta automatická apertura. Takže toto je jakoby základní funkce toho SIPSu. Nicméně, ten SIPS dovede udělat takovou věc, že když si zobrazím nějakou hvězdu,
a najdu nějakou proměnku, která mě zajímá, tady si mohu zase ředit data. Jo, samozřejmě, že já si mohu označit třeba nějakou check hvězdu a mohu si zobrazovat jo, var compare, var check a podobně. Ta novinka, která v SIPSu přibyla, je možnost definovat více srovnávacích hvězd. To znamená, že zase ta logika není taková, že prostě v Monivinu kliknu, spletu se na srovnávačku, tak kliknu na správnou a teď musím tu původní smazat, že když jsem ji nechtěl, protože on mě automaticky označí další. Tady explicitně říkám, mám srovnávací hvězdu 0, že teďka budu mít srovnávací hvězdu 1 a řeknu, že použiju další hvězdu jako srovnávací a teď už teda mám jo ne, já mám označenou check hvězdu. Takže použiji nějakou jinou srovnávací hvězdu a teď už teda mám srovnávací hvězdu 1. A když teda klikám, tak měním teď vždycky srovnávací hvězdu 1, prostě proto, že tady mám jedničku. Že když bych chtěl srovnávací hvězdu smazat, tak ji prostě smažu, vrátím se k nule a měním, teď už měním tu základní srovnávací hvězdu 0. Takže můžu dělat 10 srovnávacích hvězd, zase z jednoduchého důvodu, aby se tady ten index byl jenom do devítky a aby se ušetřil místo. Ale myslím si, že víc jak 10 srovnávacích hvězd samozřejmě nemá význam. Že? A to, co jsem zmiňoval, v okamžiku, kdybych měl nějakou opravdu velmi slabou proměnou hvězdu a velmi silnou srovnávací hvězdu, tak mě umožní, tohle zrovna není proměnka, tak mě umožní SIPS volit nezávislé apertury. To znamená, že já mohu zvolit aperturu srovnávací hvězdy 7 pixelů a aperturu proměnky mohu měnit. To znamená, vidíte, když budu tu aperturu zvětšovat, tak se jakoby rozptyl bude zvětšovat, takže SIPS mi dovolí, pokud i nepoužívám ty automatické apertury, definovat apertury úplně nezávisle pro srovnávací i pro proměnné hvězdy. Tady ten pak graf vypadá poměrně netypicky, je to zase dáno tím, že opravdu v poli je obrovské množství hvězd v naprosto diametrálně odlišném průměru, A pak vlastně, když nemám automatickou aperturu, tak většina hvězd je měřena nesmyslnou aperturou. Ta automatická apertura taky vede na některé efekty, kdy, když bych zvolil nějakou jinou aperturu, vede na efekty, kdy vlastně ten graf nemá úplně ten typický průměr pro ta široká pole, ta statistika prostě vychází v skutku podivně. To, o čem chci ale hovořit možná nejvíc, je fakt, že pro každé to pole SIPS dovede automaticky spočítat astrometrii. Já bych o té astrometrii se možná zmínil trochu zvlášť. Ukáži to na nástroji astrometrie. Můžeme se podívat třeba na ten první snímek. Myslím, že fakt dělaný na větší monitory. Kdy v tom prvním snímku již jsou vyhledané hvězdy a já se mohu pokusit ztotožnit s katalogem. Tady tenhle blok parametrů je shodný mezi fotometrií a astrometrií. Dále volím katalog, to je, jak jsem hovořil včera, tady přibylo to undefined a to byl ten vadný index, takže SIPS pracuje s katalogem USNO-UCAC, přidávám ještě GSO, pardon, GSO, už blbnu, GuideStar katalog, ano. Trochu potíž je, mezi amatérskou komunitou je hrozně rozšířen program toto Carte de Sieur, že ten SkyCharts, a ten používá vlastní modifikovaný katalog, to znamená UCAC 4 z toho GuideStaru, pardon, UCAC 4 z CDC není UCAC 4, je to nějaká modifikovaná verze s vyházeným hrozným množstvím dat.
Osobně ta motivace mi uniká, protože ten kompletní UCAT 4 má asi 8,5 giga a ta jejich zkrácená verze má asi 6 giga. To znamená, dokonce existuje nějaký Pythonovský skript, který ten původní katalog přechroustá do té podoby. To samé s tím GSC, že GSC pro CDC, pro ten SkyCharts, je zase modifikovaný. Je to nešťastné, díky tomu mám teď 2 GSC na disku a 2 UCACI, místo abych měl 8 GB, mám 8 GB pro astrometrii a 6 GB pro CDC, ale tak to je, takže upozorňuji, prostě je nutné mít skutečně ten původní UCAC 4. Ta astrometrie jde dělat i na základě USNA, ale rozhodně to nedoporučuji, výsledky jsou dramaticky horší, protože ty katalogy USNO a UCAC 4 jsou zamořeny chybami, oba dva, že? Ale ty chyby jsou inverzní, to znamená, zatímco v USNU strašně moc hvězd chybí, tak v UCAC 4 strašně moc hvězd přebývá. A pro algoritmy strašně moc kosmíků, tam jsou to, na každém snímku prostě zazubuju na každý snímek a vidím, že tam je katalogová hvězda, která ve skutečnosti tam není a v UCAC jako je uvedena jako hvězda. A pokud nějaká hvězda chybí, jako je to u toho USNA, tak je to pro astrometrii průšvih, že? Protože ten software se snaží tu hvězdu na snímku napasovat na katalog a tam ji nenajde a usoudí, asi jsou někde mimo, že? Proto i třeba ten Astrometry Net, jehož autoři podle mého programátorského soudu museli podepsat smlouvu s ďáblem a ten jim za to dal algoritmus, který funguje naprosto fantasticky, hlavně jako celooblohově, ta používají vlastně USNO B, ty indexové soubory jsou z USNA B, jo, udělané, ty původní vůbec Ačko nepoužívají. Takže důsledně doporučuji používat vlastně UCAT 4, nejlepší možný současný katalog. Dále existuje nějaká možnost nastavit parametry, kolik nejjasnějších hvězd ze snímků se bude používat pro matching, kolik nejjasnějších hvězd z katalogu se bude používat pro matching, software napíše, kolik trojúhelníků, to je vlastně 3 nad N, že kombinace dá, nějaký limit, kdy se mají ty trojúhelníky považovat za podobné, že? Protože tam se vyhledávají podobné trojúhelníky a trojúhelník to jsou vlastně dvě čísla, že? Nejdelší strana ku střední a nejdelší ku nejkratší a to definuje trojúhelník, takže toto je ta podobnost. Kolik, jak se má panovat ten katalog, pokud je to určení, řekněme, v rámci do třetiny velikosti zorného pole, stačí jedno jediné pole. Pak tedy mohu nechat stotožnit, aha, tady je, zapomněl jsem na tenhle parametr, to znamená rektascenze a deklinace snímků se bere ze snímku. Pokud se podívám na FITS editor tohohle snímku, pak vidím, že tady hlavičky rektascenze deklinace jsou. Při snímání se měl zaškrklé umístěvat rektascenzi deklinaci a čistý automaticky z ovladače dalekohledu. Takže rektascenze deklinace tam je, ale nemám vyplněný správně. Aha, tady toto je správně moje sestava, ale nebyl setspix ve snímku, takže já zavolám update image, v tom okamžiku se ve snímku objeví hlavička xbinning, já to teď nenajdu. No, jestli vy vidíte, to je v pořádku, já ji nevidím. Takže v danou chvíli mohu nechat stotožnit snímek s katalogem. A pokud si vypnu hvězdy, tak vidíte, že něco se stalo. Že? Otázka teď je, co se stalo. To znamená, teďka v tomhle případě vidím, kdy mám vždy vykreslenou hvězdu z katalogu a mám hvězdu na snímku a vidím meč. A vidím, že skutečně ta transformace není jednoduchá. Tohle je třeba, co jsem viděl, že tady je hvězda jak noha a v UCAC, ale žádná hvězda ve skutečnosti tady není, že? To znamená, že toto je typická chyba v UCAC 4 a věřím, že kdybych tady chvilku jezdil, tohle to je zrovna správně, už tady nedošlo k meči. Co se stalo? Stalo se ta věc, že
Tohle velké pole je samozřejmě značně zkreslené, protože mám pole 1,5×1,5 stupně. A to zkreslení toho pole je takové, že asi se upsali na málo let v pekle od astrometry.net, protože oni samozřejmě to nemohou s tím nic udělat, že na astrometry.net na těchto snímcích totálně selže, že prostě na všech mých snímcích řekne not found, jo, jako, což mě trochu překvapilo, Jakuba říkal, že nakreslí v Paintu hvězdy, ono to něco najde, mnoho hvězd a skutečně nic nenajde, mám to ověřené mnohokrát. Proto SIPS dovoluje udělat jednu věc. Dovoluje ztotožnit snímek s katalogem automaticky. To znamená, já si mohu otevřít nástroj manuálního matchingu, kde si opět definují rektascenzi, deklinaci středu snímku, definují si buď scale, nebo velikost pixelu a ohnisko, mohu si nechat nějak omezit, abych nečetl všechny snímky z katalogu, protože UCAC je do nějaké 17. 16. magnitudy, tam je to v pořádku, ale USNO je do 19. magnitudy a když si načtu všechny hvězdy z USNO, tak tam mám jenom červené kolečka. Že? Takže já si mohu nechat refreshnout katalog a tím, že jsem dal refresh katalog, tak se mi vyberou všechny hvězdy z UCAC a tady samozřejmě veškerý zooming a najíždění a podobně funguje. A já si mohu pokusit ten svůj katalog ztotožnit ručně. To znamená, když jsou tady v téhleté průšvihové situaci, někde kolem středu snímku by to mohlo být poměrně jakoby zjevnější, vidím, že ano, výborně, tohle evidentně je sobě odpovídá. Takže já mohu kliknu hvězdu a udělám si vazbu. Že? To znamená, já si tady mohu naklikat, ručně navázat jednotlivé hvězdy, mezi katalogem a provést vlastně ručně ten meč. Když tohle to provedu pro to moje široké pole, vznikne pomocí algoritmu, o nich jsem trochu hovořil, vznikne nějaký popis. Já ten popis teď nebudu vytvářet, já ho můžu nechat na základě existujícího meče, jinak když se podívám, tak ta astrometrie tady vypíše všechny hvězdy v poli, vypíše jim i rektascenzi deklinaci na základě toho meče, který už jsem v té fotometrii dělal, že tenhle snímek už byl nějakým způsobem zmečnutý a má nějaké parametry. Ale to ztotožnění s katalogem je v současné stavu mizerné. Já ale mohu existující popis zavést, to znamená, já někde tady mám pár svých dat a tady mám to, co má to SFC, což je nějaký SIPS field, jak se to čte? To znamená, mohu si tuhletu křivost pole načíst. Kdybych se na to tedy podíval, je to normální textový soubor, takže je to notepad. To už to minul nahoru. Níž. Jo, notepad, děkuju, já už tady trpím slepotou. To znamená, je to vyloženo jenom úplně primitivní soubor, ve které jsou prostě koeficienty dvou kubických polynomů, že x na třetí, y na třetí až po lineární členy a poslední je konstanta, ta je vždycky nula, protože je to děláno tak, že ve středu snímku se ty plochy vždycky potkají. Takže to je vlastně tahle ta křivost pole, já si je mohu nechat dokonce, z těch křivostí pole si mohu nechat vykreslit offsety v xu, offsety v ypsilonu. A pokud takhle učiním, tak toto je vlastně křivost mého pole v Xu, tohle je křivost pole v Ypsilonu. Pokud bych si to třeba nějak jako lépe obarvil a nějak lépe strečnul, tak bych získal vlastně toto je má křivost pole. Případně si mohu nechat vykreslit snímek, tohleto chvilku trvá, kde ta křivost pole je vykreslená v
v x i y, a toto je vlastně definice mé křivosti pole, s tím, že tady jsou i skutečně v jednotlivých pixlech ty odchylky, takže vidíte, že okraj pole je ta odchylka opravdu, opravdu značně velká. Takže tohle to je nějaký ten matematický popis křivosti pole, který v okamžiku, kdy ten popis křivosti pole je aktuální, a já provedu znovu s tímhletím aktuálním popisem křivosti pole astrometrii, tak ten meč dopadne dramaticky líp a už se mi vlastně stotožní prakticky všechny hvězdy v poli. To znamená, že ta korekce funguje opravdu velice dobře. Najednou mám stotožněné obrovské množství hvězd a už vidím, každá hvězdička znamená hvězda stotožněna s katalogem. Mám zde katalogové číslo, mám zde katalogovou magnitudu, takže vidím, kolik hvězd bylo stotožněno. Takže to je jenom ukázka práce s tím sklenutím polem. Já teda v současné době už mám tu křivost pole v systému zavedenou a v daném okamžiku mohu tedy provést astrometrii. Takže ta astrometrie těch zhruba 40 snímků 4 kg na 4 kg trvá takhle dlouho, protože je to hotové. Že? To znamená, v daném okamžiku už je kompletní astrometrie hotová a pro každý snímek v poli mám rektascenzi, deklinací, katalogové označení odpovídající tedy tomu UCAC4 a mám k dispozici veškeré informace plus veškerou fotometrii. To znamená, mám zde hodnotu, střední hodnotu pozadí, směrotnou odchylku pozadí, flux automatické apertury a pak jednotlivé apertury, které mám zadané. Vidíte, že všechny nejasnější hvězdy jsou saturované, ale jen co si jdu trochu dolů, už zde mám nějaké racionální hodnoty. Takže v tomhletom okamžiku bych mohl začít pracovat tím způsobem, že... Ježišmarja, 9.58. Katka měla pravdu. Tak já se omlouvám, ale už to bude opravdu velice, velice rychlé. SIPS pracuje s něčím, co se jmenuje popis pole. To znamená, je to něco podobného, jak Jakub ukazoval, kdy vlastně definuje objekty, o které má zájem. Ten popis pole v tomhletom případě funguje podobně. To znamená, já bych mohl zvolit si nějakou srovnávací hvězdu. Vyberu si nějakou proměnku, ať je to trochu reálná, mám teď vybranou nějakou srovnávací hvězdu. Abych mohl s tím popisem pole pracovat, tak tu srovnávací hvězdu si musím pojmenovat. To znamená, označím si třeba Comper 1, že? Je to nějak pojmenovaná hvězda Comper 1, já si ji pojmenuju pro sebe. Je to UCAC 4.3, jo, 7.3.8, ale já si ji nějak pojmenuju. V okamžiku, kdy budu volit proměnku, tak tohle je třeba nějaká proměnka, tak si ji pojmenuji si CV999, že? Promiň, Martine, já vím, že to nemůžu, dokud to neschválíš. V daném okamžiku mám dvě hvězdy, proměnou a srovnávací hvězdu, a já si ji mohu přihodit do... Check. Já tady mám... Nemáš check. Nemám check. Já si tu check hvězdu úplně odstraním. Tady mám. To znamená, já si check hvězdu zruším. On mi to samozřejmě nedovolí, aby ji mohl zapsat, musí být pojmenovaná. Takže v danou chvíli já jsem si check hvězdu odstranil, tím pádem v tom popisu pole mi přibude řádek, že hvězda CF999 je srovnávána s hvězdou Comper 1. V daném okamžiku, kdykoliv nastavím jakoukoliv jinou srovnávačku, jakoukoliv jinou proměnku a kliknu sem, tak se mi do pole vybere daná hvězda, kterou jsem označil jako proměnou, a daná hvězda, kterou jsem označil jako srovnávací, se mi automaticky vybere, nakreslí se mi jejich křivka. Takže tímhle způsobem si mohu vybudovat já interaktivně popis pole. Kdybych ten popis pole měl ukázat, já tady někde mám, tady,
to znamená, tady někdo by měl být. Už. Takže ten popis pole má zase nějakou hlavičku, kde jsem pro jistotu dal verzi, kdyby se něco změnilo, abych do budoucna věděl, že to je dělanou nějakou verzí, jaký je tam katalog, a dále následuje jména všech hvězd, která jsou v poli definovaná. To znamená, v prostředí SIPS je to vlastně všechny hvězdy, které jsem tady v téhleté tabulce mezi těmi 30 000 hvězdami pojmenoval. Prostě přidělil jsem jim nějaké jméno. A po tomhletom popisu hvězd pak je zde zase sekce variables, která se skládá jen z nějakých textových identifikátorů. To znamená, říká, že hvězda CF775 je srovnávána s compare hvězdou 9, že hvězda UNA je srovnávána s nějakou hvězdou compare 3. To je hvězda, která ještě nemá check V, protože má třeba jenom jedno minimum a Martin zcela správně trvá na další minimum, takže čeká, až bude. Otázka je, proč třeba já osobně nepoužívám UCAC, ale USNO pro to označování hvězd, i když pracuji s UCACem, je to trochu práce navíc. To souvisí s organizací toho katalogu, zjevností z těch stripů. Prostě UCAC má velmi tenké stripy a přes jedno pole mám 3-4 stripy UCACu. To znamená, že pořadové číslo UCAC je vždycky v daném stripu, takže to pořadové číslo UCAC v poli se mi mezi jednotlivými hvězdami skáče. Když to strip USNA je 7,5 stupně vysoký, a tudíž tohle je číslo stripu a tohle je číslo pořadí a tohle číslo je vlastně vzestupné v celém poli, takže z hlediska čistě mé interní organizace je to výhodnější, ale to je nedůležité. Každý si může pojmenovávat samozřejmě, jak chce. Třeba temporary B jsou jedna, temporary, ale pak se jedna. To přejmenuje. To je úplně jedno. Takže takhle vznikne ten popis pole a já ho mohu zavést. Takže já si zavedu svůj popis pole a v dané chvíli, kdy mám pořešenou astrometrii, se mi všechna jména hvězd vyhledala v té astrometrii a všechny moje proměnné a srovnávací hvězdy se objevily v téhleté tabulce. A mě třeba zajímá ta hvězda CF775, že? Tak řeknu, kdykoliv mohu napsat CF775, mohu ji prostě nechat vyhledat s tím, že bude označena jako srovnávací proměnná srovnávací check hvězda podle tohohle výběru, nebo vím, že zrovna ji vyhledám jako proměnku, že? Kliknu a tohle je proměnka. Pak budu chtít najít CMP3, že? Protože vím, že tato hvězda se srovnává, tak prostě řeknu, najdi mi CMP3 a dej mi jako srovnávačku, že? A ten systém je, aniž bych teda, mám doma velký monitor, ale v tomhletom snímku opravdu se trefit je hrozná práce. A co víc, já mohu teďka poměrně snadno, jestliže ten popis pole už existuje, tak já mohu jít hvězdu po hvězdě a nechat si zobrazovat všechny proměnky, které v tom daném poli odpovídají. Nebudeme se zdržovat tímhletím, můžeme se na ně dívat detailně. Takže já jedu po poli a jenom vybírám, a tady vidím, je nějaký těžký problém, tato hvězda se minula, že? To znamená, že tady došlo opravdu, tady došlo k nějakému problému a ta hvězda se minula. Takže jedu a mám, tady zase mám nějaký outlier, že? Ukládám křivku, vyhodím ho, uložím minimum, že skočím zpátky na první, jdu na další křivku, ten už tam není, vyberu všechny a pokračuji dál. Že? Takže tohle takhle vypadá, tady nějaký snímek je asi vážně problematický, že tady ten jeden. Takže případně, když ho vyhodím ho natrvalo a pokračuji v práci. Takže tohle je... To jsou skutečně nějaké, ale je to jasná zákrytovka, že to minimum je tam úplně jasné. Tady zase konec snímku nějak hapruje, je to nějaká delta skuty, ale slabounká. Že? Takže takhle se mohu podívat postupně na všechny hvězdy v pole, na každou udělám jenom klik, v okamžiku, kdy ta hvězda je pojmenovaná, tak systém mi to její jméno automaticky umístí do toho filename, takže já dám klik save a o nic více nestarám, že nevyplňuji jméno hvězdy, ten systém automaticky, jestliže daná hvězda je pojmenovaná, tak mi tam uloží jméno té hvězdy. Takže tohle je
ještě poslední záležitost, o které bych se chtěl zmínit. Ten systém dovoluje, a to jsem teda na konferenci už ukazoval, já mohu do nějakého folderu, který si vyberu, já si založím nějaký třeba temp, nějaký temporary folder, vygenerovat všechny hvězdy pod nějakým jménem. Tady mám nějaký limit, třeba jenom 5000 nejjasnějších hvězd. Kliknu, načež systém chvilku bude pracovat a do daného folderu, který jsem si zvolil, to byl nějaký buff temp, se vygenerovala řada souborů CSV. Každý můj snímek se udělalo CSVčko, do kterého, když se podívám, tak mám kompletní popis hvězd. Mám nějakou tabulku s globálními parametry, který mi říká, kdy expozice začala, kdy byl tedy střed expozice, kdy expozice skončila, aby bylo jednoznačné a neřešilo se, jestli jodo je začátek nebo střed expozice, jaký byl expoziční čas, to samé ještě jednou v juliánském datu, když už to počítač umí spočítat, tak to spočítá. Aha, tady mi selhal filtr, tak tady by mělo být red, ale není tu. Jaké byla rektascenze, deklinace středí snímku, to samé udělané v hodinách, ve stupních rektascenze, ve stupních deklinace, velikost pole, pixel scale, teď se tam vygenerovala špatná kamera, ale to proto, že to dělám teďka bez mojí kamery, to bych samozřejmě mohl připsat, software, jeho verze, nějaké čísla. A poté to, co bylo v té tabulce, tak kompletně v podobě databázového souboru, kde je k dispozici veškeré údaje, které o té hvězdě mám. To znamená souřadnice středu, nějaký ten můj astrometrický flux, rektascenze deklinace, to je, aha, tady je problém, že se to rozdělilo podle... Já ten je problém v tom importu. Když bych to importoval znovu, já jsem mu musel říct, že tam je středník, ale nikoli v mezera. Jo? On mi to proto u mezer mi to zasekl. Protože když bych se na to CSVčko, když bych se na to CSVčko podíval v notepadu, tak středník eliminuje, je tam ta rektascenze deklinace celá, že? Ale jsou tam veškeré údaje o všech hvězdách, to znamená, toto je vlastně kompletní popis daného jednoho snímku, dané pole s kompletně úplně všemi informacemi, které jsem zjistil, to znamená, ty informace obsahují mnou spočítanou rektascenzi deklinaci, katalogové jméno, katalogovou rektascenzi deklinaci, hodnotu pozadí, směrodatnou odchylku, jaká je flux automatické apertury plus předpočítané jednotlivé apertury. V okamžiku, na to jsem se ptal taky Kuby, je hrozně nebezpečné, když nějaká hvězda jedním pixelem saturuje, tak vlastně jich již nemohu měřit. Proto SIPS, i když dělá kalibrace, tak nechává saturované pixely být. Protože saturovaný pixel, jestliže odečtu dark, přestane být saturovaný, že? Protože dark má hodnotu třeba 300-500 ADU a pak už nejde poznat, že to byl saturovaný pixel. Takže když SIPS odečítá dark a daný pixel je saturovaný, tak od něho ten dark neodečte a nechá ho saturovaný. To samé flat. I když flat koriguje data a jakýkoliv pixel je saturovaný, SIPS ten pixel nechá saturovaný a pak fotometrie u každého pixelu testuje jeho saturaci a pokud jediný pixel z apertury, pokud je v background ringu saturovaný pixel, je to jedno, že ten se prostě nepočítá do statistiky, ale pokud je v apertuře saturovaný pixel, tak SIPS napíše saturated, to znamená, že ten flux neexistuje, no, že? No. Takže tady to u těch jakoby jasných hvězd často je z kraje, že byly jakoby saturované. Některé hvězdy jsou saturované třeba jenom v některých clonkách. Tady to je typický příklad, že to znamená, že tady třeba byl nějaký saturovaný pixel mimo clonku, ale tak to je jenom pár případů. Ano. Ty jsi říkal, že v tom background ringu se nepočítá ten saturovaný pixel u té statistiky. Ano.
Zároveň jsi říkal, že vlastně v tom backgroundu se vymaskují ty objekty, které jsou detekované jako hvězdy, což ano. by ten saturovaný pixel asi neměl být, což jsem nepochopil z toho, co jsi říkal. Ne, hvězda je jako při detekci hvězd se samozřejmě berou i saturované pixely, tomu je to jedno, to znamená, ta hvězda se nalezne, ale pro fotometrii se označí, nenapíše se tam její flux, napíše se saturativ, neberou se do fotometrie a nezapočítají se do křivky. Jo, ale co když je to třeba od pixel, jakože má velikost prostě jednoho pixelu, to znamená, že ho nedetekuješ jako hvězdu, protože tam máš to je třetí pixel. Podmínka, ještě, to znamená, že jako hot pixel v background ringu, nebo... V background ringu se samozřejmě, z background ringu se vyhazují pixely, které patří do nějaké masky detekované hvězdy. Saturované pixely se vyhazují a nezapočítávají a ze zbytku pixelů se ještě vybere nějaký sigma clipping. To znamená, ze zbytku pixelů se vypočítá směrodatná odchylka a nějaký násobek sigma nad pod se nebere a až jen z toho, co se vleze do té původní směrodatné odchylky, se spočítá pozadí. Což už je, protože to je hrozně důležité pro přesnost fotometrie, že to pozadí. Proto jsem se ptal včera, asi se na to ještě teda podívám, měl jsem to možná udělat dřív, ale já jsem taková, že radši si to nějak zkoumám sám, než někde něco studovat. Takže na to se určitě podívám, ale podle toho, co jsem měřil, tak ty výsledky už jsou teď tak strašně srovnatelné, že to je. Takže... Mám teda, Katka říkala, že můžu, jo, tak já, že můžu. Takže to je vlastně asi všechno, pokud jsou nějaké dotazy k tomu. Ano. Kdy můžeme si download? Já nevím, pár týdnů to ještě potrvá. Týdnu, no. Ono už tam vlastně všechno chodí. Problém je, že manuál k SIPSu vznikne vždycky ke každé celé verzi, že byl manuál k verzi 1.0 a pak až do 1.5 nebyl, že pak byl 2.0 a 2.1, 2.4 nebyl a té funkce tam strašně moc přibylo, prostě tam v manuálu je ještě popsaný, není tam vůbec guiding a nic, takže teď bude manuál k verzi 3.0 a ten mi ještě pár týdnů potrvá. A nepotřebuješ nějaký beta testa? Určitě, já jako dám, ta beta bývá běžně ke stažení, takže tu jako betu s původním manuálem dáme někdy teďka, jako už víceméně už do toho teď nebudu chvilku rypat. Samozřejmě tam je strašně moc práce, že? To znamená, co tam bude, bude to přihazování, to je zase věc, kterou já nikdy vlastně nevyužiji, ale lidé to běžně používají, protože pro SIPS je velice přirozené, když pořídí snímek z kamery, tak ho přihodím do fotometrie, dopíšu a dokreslím, že to je jednoduchá věc, jenom se tam musí doprogramovat, to tam bude. A z fotometrie pohybujících se objektů, to chcou planetkáři, že? Protože já mám všechny snímky, všechny souřadnice všech bodů, takže není problém na jednom a na druhém snímku kliknout, toto je proměnka na tomhle snímku, tohle je proměnka na tomhle snímku, on mi to časově interpoluje a pokusí se ji najít v těch pozicích mezi a měl by udělat fotometrii pohybujícího se objektu. Takže to tam taky přibude. No a pak by tam měla přibýt teda ta serverová část, kdy teda potom prostě uložím CSVčka, ty pak hromadně nějakým API nahraju na server a server starej se, že ulož si databázi fluxů a pak mi vrať křivku, kterou chci. Takže tahle ta část tam bude, ale to si vzal na triko Vašek Přibík, takže to bude asi ještě chvilku trvat. Když tam bylo možná přidat ještě ty transformační koeficienty, tak měli jsme i jako absolutní fotometrie, ne? To už je na Nobelovu cenu. Ne, to se časem určitě jo, že? Jako jak se doplní, doprogramuje. Ten krok asi nemohl být takový. Tam, jako já s tím osobně nemám nějakou moc velkou zkušenost a musel bych to nastudovat. No, to je jako by celý problém. Prostě si verze 4.4 čeká. Tak, nakonec těch verzí může být hodně. Třeba další problém, který existuje, že když se třeba podívám do FITSu, tady jsou vlastně do FITSu se uloží ta mapa, aha, jo. Takže tohle jsou třeba ty koeficienty astrometrické, které ale neodpovídají standardu VCS, že? Což je, si pusí popel na hlavu, prostě jde jenom o to, těchto 6 čísel, tady je to označené jako SIPS
matice transformační prvek A až F, jo, což jsou vlastně, to je ono, jenom to překuchat do standardu VCS, to musím dodělat co nejrychleji, musím nastudovat, co tam těch CR0 a CR3 vlastně znamenají a přepočítat to, protože je to identická informace, jenom nekompatibilně vyjádřená. Udělám to tak, aby to bylo kompatibilní samozřejmě, že? Ale to je. Díky moc ještě jednou.